natačíš jenom Johna? Ne, oba. No, tady máš to světýlko. Ahoj. Ben, neotravuj ho. Neotravuj ho, Ben, furt. Bene. Fakt, Benny, neodstraním doku. No. Jo, a ty věci, co tam, to by tam dáš jenom technickou záležitost, a máš tam 10 kilo. A pak jsem tak bezmocně seděla u těch hálot toho oblečení a říkala jsem si, a to ty teď jak to vrátí. No, stačí dvě. Nějaký šaty. No, stačí šátek přes plavky. A normálně do velikosti 12x12 cm jsem už vešlo všechno, co jsem potřebovala.